Hele, názorně, tady to odpálím, tam buzer tam na tu stranu, trefí to tu oranžovou, ta poletí zpátky. Sundáme si tu zelenou, takhle bokem, bude to sem a zelená takhle do toho rohu. OK, a já to všechno natočím, jo? OK, sleduj to. Na začátku, která padne první do díry, že, tak je půlka celá a když je celá první, tak celou hru hraje na celé a ty protihráč hraje na ty půlky vlastně. Dokonce, až soupeř dá všechny celé, tak hraje na černou a musí hrát černou do protější díry, než byla zahraná poslední koule. Provozíčkář je špatná věc. Hraje se a musí, když je prostě jakože pravák, a prostě musí přes ruku. A to je hrozné, že člověk netrefí nic. Ale já si to vyměním. Budu hrát tady tuhle kulu. Na to budeš reagovat, Filipe? Agresivně. Tak je to odreagovačka. Mám rád společnost, je to člověk posedí, pokecá, popije, zabije čas a baví mě takové, jakože fotbálek, kulec, šípky. Je to prostě aj pro vozičkářů takový slušný sport, nebo sport, odreagování, rekreačka. Má hráč, který nemá pod sebou vozík, má v téhle hře nějakou výhodu? Když se hraje na vzdálenou kouli, aby si člověk musel lehnout na stůl, tak ano. Pokud se hraje kula normálně u mantinelu do čtvrt stolu, tak to jde. Horší, když je hrát na kulu, která je prostě za půlku stolu a člověk se potřebuje natáhnout přes stůl. Jasně, úplně luxusní štouk, jo. S hrablama pěkně, po mantinel, černá, do protějšího rohu, přes celý stůl. Úžasný štouk, jo. To se podaří jednou za život.